holky, já jsem Kačí a vítám vás u dalšího videa. Po dlouhé době u dalšího videa. No, není to moc vtipný, prostě chci se vám hodně omluvit za to, že jsem nenatáčela ty videa, protože jsem vůbec neměla čas. A když jsem měla chuť natáčet, tak jsem měla koníky prostě někde pryč, takže jo, prostě, když mám koně někde pryč, jako když si je neberu sebou, tak vždycky mám chuť natáčet, ale když je jako nemám, tak moc nechci, no. A jo, a ještě vám chci poděkovat. Chci vám moc poděkovat za 100 odběratelů, jste fakt úžasný. Jo, moc děkuju. Ty jo. A chystám teda pro vás nějakou soutěž. A teď ještě jdeme k tím videím, že teda dotočím všechny ty videa, snad tenhle týden, nebo prostě někdy o víkendech. A ještě, že se budou měnit prostě obsazení těch jezdců, protože už jsem jakože nechtěla mít tu rodinu, prostě to budou holky, které budou chodit jezdit na ten ranč. Takže, ale Emma s Kate budou sestry pořád, to jo. A Anne s Tomem, ty se taky budou brát, nebojte se. Akorát prostě už to nebude rodina. A ještě to nějak promyslím ty jezdce a dám vám ještě nějaký info k tomu. No a teda Tom a Anne budou majitelé toho ranče. Tak. To by mělo snad být všechno k těm jezdcům. A taky asi k té informačce už nic jsem asi nechtěla říct. Jo, a ještě pro vás chystám letní tábor a už to teda začíná. Musím to nějak zvládnout. Protože já jsem si řekla, že prostě natočím prostě jsem chtěla natočit letní tábor a tak. To by snad mělo být všechno. Omlouvám se za ty zvuky a zatím ahoj. Musíš to říct. Musíš to říct. Ahoj.